Ahoj, já jsem Hekšer a řeknu vám, co je to košer. Možná jste už někdy slyšeli větu, to asi nebude úplně košer. To můžeme říct, když se nám něco nezdá, nebo naopak, když chceme zdůraznit, že je to v pořádku, tedy je to košer. Ve skutečnosti je to však o jídle. A dalo by se říct, že smyslem je, aby nám nebylo špatně. Košer potraviny totiž musí splňovat různá pravidla, kterým se říká kašrut. Má to ale hlubší rozměr. Píše se totiž o tom v Tóře. Tam jsou přímo vyjmenovaná, povolená a zakázaná zvířata. Ze savců jsou košer přežvíkující sudokopitníci. To je třeba kráva, ovce nebo koza. Možná víte, že prase košer není. Ale věděli jste, že ani králík, zajíc nebo kůň? Proč? No protože to nejsou přežvíkující sudokopitníci přece. A co třeba žirafa, he? Domácí drůbež jako slepice, kuře, husa nebo kachna. Košer. Existuje ale taky černá listina zakázaných ptáků, na které jsou třeba dravci, mrchožroutí a masožraví ptáci. Ty nejsou košer. Mléko a vejce je košer pouze od košer zvířat. Co to dá rozum? Košer ryby musí mít ploutve a šupiny. Takže třeba kapr, pstruh a losos je košer. Ale úhoř nebo žralok ne. A už vůbec nejsou košer mořské plody nebo třeba hmyz. V Tóře se taky píše, nebudeš vařit kůzle v mléce jeho matky. A proto je zakázáno míchat masové a mléčné pokrmy. Ti, co dodržují kašrut, mají doma dvoje nádobí, basary a chalavy. A stejně se označují i košer restaurace. Na guláš tedy půjdete jinam, než třeba na palačinky s tvarohem. Mezi masem a sýrem by si člověk měl správně dát pauzu až 6 hodin. I všechno, co není mléčné nebo masové, jako třeba ryby, vejce, těstoviny, luštěniny, ovoce a zelenina, je parve. To se může míchat dle libosti se vším. Maso ale není košer automaticky. Od toho je tady šochet, židovský řezník, který přesně ví, jak zvíře zabít. No tak, aby netrpělo. A aby správně odtekla všechna krev, no ta je totiž vyloženě zakázaná. Abychom se v tom trochu lépe orientovali, rabíni dohlížejí nad výrobky, které jsou košer, a dávají jim razítko. Říká se mu hekšer. To jsem já! No a co není košer, tomu se říká trajfe. Ha, to je z jidiš. Vlastní kapitola je košer víno a košer na svátek Pesach, ale to bychom tady mohli být až do aleluja. No, to není z jidiš. Tak, ahoj.